Milovnice se koní, co si asi myslí koně? Keňo, koho dneska budu mít? Říká se za prvý ahoj. Tak ahoj. Tak dneska budeš mít, kdo se počkej dostaje. Dneska budeš mít čabru. Čabru? Vítaj divoká. No, jako dneska ta holka je pryč, můžeš si ji užít. Dneska jdeš na výšku, jestli si můžeš udělat, co chceš. No, ale to si děláš srandu. To si jako fakt děláš srandu. Keňo, já nemůžu mít čabru. Jo, už tady máš připravenou hlávku, tak na. A tohle. Na co to? Dneska jdeš besedlo. Cože? To si ze mě děláš jako srandu. Ne. Fajn, tak vás tady prvnudu. No tak jo. Zatím ahoj. Čau. Čabro, tady si. Čabro, ty můj koníčku. Co tu děláš? Ne, ohlávka. Ne! Ale čabro, pojď sem. Čabro, pojď sem. Tak. Ježiši, čabro. Ale... Čabro, ty jsi fakt blbej kůň. Říká kdo. Tak, konečně jsi mě nasadila. Jdeme. Tak, ti dám hrdečku. Tak, hrdečku ti dáme. Čabro, ale no tak počkej, já ji nejdřív zapnu, možná to bude líp, ten má jenom to. Hele, ale víš, jak já jezdit nechci. No, to máš pěkně blbý. Jo, čabro, to máš pěkně blbý, víš o tom jako, že já na tobě určitě jezdit musím. A navíc, já se tak hrozně netěším. No, já vím, že se na to těšíš, já vím, čabro, nemusíš mi to oznamovat. Já se na to tak hrozně netěším. Počkej, to si děláš srandu. Ty si myslíš, že se na to těším? No tak jedem. No to teda nejedem. O, nejedem. Ne! Ale čabro, ježiši, co je, měli to nemůžu, tvoje chyba, ne moje. A, čabro, přestaň, ty jsi blbej kůň, počkej, já tebe nalezu. No konečně, tak, to bylo žvání, veď, tak jdeme. Jsem tady. Keňo, co chceš? No víš, já chci mít čabru příště. No to teda nepůjde. No to teda půjde. No to teda jo. Jo, to teda jo. Nebo vás všechny zabiju. Vidíš, jak se na to těší moje holka? Mua. Tak jdi odvez dostáje. Dostáje. Jo, dostáje. Fajn. No, je. Kamera spadla. Ups, já nic. Tak to je lepší. Tak, můžu vidět toto tak. Tak čabro, doufám, že tu budeš hodná. Tak. Tak a čau. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dávejte lajky a čau.